Čau to dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a dneska si vysvětlíme, co budu a nebudu dělat na YouTube jako videa, jak to bude dál a jak jste si všimli, asi jsem docela dlouho nevydal video, už je to docela dlouho, no. A ukážu vám, co bude dál, takže jdeme si to vysvětlit. Takže v tomhle videu bych chtěl všem sdělit, že jsem byl před 3 týdnama ve Švýcarsku na hokejové mistrovství světa. A jestli jste viděli můj příspěvek, tak víte, no a nejdřív se běžte podívat na ten příspěvek, předtím než vám to řeknu, tak víte, že jsem dostal puk z mistrovství světa. Ale teďko se pojďme bavit o tom, co budu natáčet a jak to budu natáčet. Teďkom v téhle době bych rád natáčel NHL 26, ale nejde mi udělat to, aby můj obraz nebyl pixelovaný a zalagovaný, takže z toho důvodu nenatáčím na Xboxu a ano, mám Xbox, což je jediný prvek, kde mám NHL 26 a přes ten Xbox mi nejde natáčet NHL 26. Chtěl bych k tomu započítat hry jako třeba Fish nebo Pet Simulator 99, ale ten Pet Simulator 99 bude asi jenom na klipy nebo shorty, ale budu to natáčet a teďka k tomu tématu, jaké videa budou na kanále, jak jste mohli vidět, můj popisek je divný. A ne, není to kvůli tomu, že tam píšu chujoviny, ale je to kvůli tomu, že nevím, co tam psát a jak zajmout nový publikum nebo jiné publikum. Kdybyste měli svůj pohled v dnešním videu, můžete ho napsat do komentářů, já vám ho samozřejmě okomentuju. A když tak můžu udělat nějaké fanouškovské Q&A, což budou otázky, vy mi pošlete otázky a já vám na ně budu odpovídat. O tomhle tématu, kterým jsem teďka říkal, neboli téma, které bude v tomhle videu, což je to, že proč jsem nenatáčel videa. No a to bude asi z tohohle videa všecko, no není to moc dlouhé video asi, tohle video je takové info video, takže nemá být moc dlouhé. A ještě bych chtěl vám říct, abyste šli na kanál Lopty 15, což je kanál, kde Bro nebo Borec natáčí úplně stejný, nebo ne úplně stejný videa, ale prostě natáčí NHL 26, to můj vzor, a je to prostě Borec. Takže běžte na ten kanál, dejte mu odběr a udělejte dobrou věc. A také bych asi ukončil tohle video. A ano, dámy a pánové, pokud vám tohle video k něčemu bylo, nezapomeňte dát like, odběr a asi se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže zatím čau.